Já to nedávám, ten únor, já to nepřežiju. Co to slyším, co to slyším? Nějaký chudák si ustřel palici, jenom proto, že se nedozvěděl o tom, že 18. února v Malostranský besedě bude zimní Vlčkovice Fest, kde zahraje u kapely Jiříkovo vidění, Špunt, Klaně, Stromstín a Disabled. Takže 18.2. v Malostranský besedě přijď a podpoří skvělou věc. www.statekvlčkovice.cz